Že občané Otrokovic dbají o své prostředí, ve kterém žijí, dokázal již 13. ročník soutěže Naše město v květech a zeleni. Výherci soutěže převzali v obřadní síni městského úřadu svá ocenění za letní květinové výzdoby oken, lodží a předzahrádek u svých bytů, domů či podnikatelských objektů. Naše město v květech a zeleni, 13. ročník, určitě napovídá, že město Otrokovice usiluje o to, aby bylo krásné. K tomu mohou přispět samozřejmě nejenom technické služby, které to skvěle umí a dělají to, ale také občané, kteří tím, že mají pocit, že by měli mít okolí svého bydliště pěkné, tak jsou schopni vypěstovat kytičky, prostě zkrášlí to své okolí. A my každým po 13. vlastně pořádáme soutěž, kde vyhodnocujeme ty, kteří se nám zdají v těch třech kategoriích, že jsou nejlepší. Já jsem tady v tom úvodním slově zmínil, že pokud bychom měli tady soustředit všechny, kteří o to usilují, tak asi by tady zaplnili celý sál a určitě by se někteří ani nevešli. Takže jsem žádal, poprosil ti, kteří byli vyhodnoceni, aby také přenesli to poděkování těm, kteří zrovna letos třeba nebyli vyhodnoceni, ale byli vyhodnoceni v letech minulých anebo v letech budoucích. Takže my jsme velice rádi, že Otrokovice jsou krásné, že se lidé o to starají, že i technické služby jsou schopné zvládat perfektně jakoby svoji práci a vlastně výsledkem toho je, že město patří mezi nejkrásnější města v České republice, což bylo potvrzeno v internetové soutěži o nejkrásnější město České republiky, kde jsme obsadili první místo. Takže Otrokovice jsou městem průmyslu, ale také květin, zeleně a krásy. Jak bylo náročné to letošní horké léto? A to prostě někdy, aj, když bylo moc, když bylo těch 30 stupňů, tak aj dvakrát za den jsem to zalil ráno a večer třeba. Jinak. Moc krát jsme se prostě splétli, že jsme tam nasadili něco, co tam nešlo nebo tak, ale tak nakonec jsme zjistili, že tady to máme otočené k jihovýchodu a tam je hodně horko, takže tam hlavně ty muškáty, ty tam jdou pěkně. Když jsme tam dali něco jinšího, tak přes ty pařáky to nikdy nevydrželo. Vždycky až došel podzim, tak teprve to začalo být pěkné. No, takže já tím muškátom to tolik to horko nevadí. No tak, že to je jako řehole, hodně času to zabere, hodně, ale jako zase člověk, když to dělá rád, tak to nevadí, je to takový relax. A tak denně času to tak nejde říct, jakože kolik denně, ale v průměru týdně tak 10 hodin zhruba, nevím, jak kdy. V zimě to je pohoda, v zimě se odklízí sníh. A teďka se bylo vlastně to léto takové horké, suché, takže jenom zálivka trvala tak hodinu. Jo, tráva, kytky, keře. Takže to bylo takové náročnější. Ale jak říkám, jako když to člověk dělá rád, tak to je zábava. Tak hlavně je to dílo naší babičky, která bydlí s námi v baráku. A je to pro ní velký koníček. Většinou furt ty muškáty dáváme na balkóny. A ty se nejvíc osvědčili. Mm-hmm. Ano, ty nám nejvíc, jako nejkrásněji kvetou. Velký problém bylo letošní horké léto, kdy teda jsme museli řádně denodenně zalívat, čehož se teda ujali pečovatelky, které jezdili zalívat i v soboty, v neděli a volné dny, kdy byly. Jinak samozřejmě na té práci se podíleli, ať to byla výsadba nebo potom samotná údržba a samozřejmě sklizeň i naši uživatelé. Byly ohromné množství vody, protože každý ráno ponoční na štěrkáče, do kanistru, voda. Druhý den to samý. Kolik jste spotřeboval vody? Ježiško, tak to vám teda neřeknu, ale kubík tam byl určitě. Kubík půl, nebudu kecat. Základní škola Trávníky uspořádala další ročník memoriálu Jiřího Ševčíka. Mezinárodní turnaj ve florbalu je symbolickou vzpomínkou na bývalého tělocvikáře právě z Trávníků. Dnes se tady setkáváme na už tradičním třetím ročníku memoriálu pana magistra Jiřího Ševčíka. Pan Jiří Ševčík byl náš dlouholetý kolega, jeho profesní život byl svázaný s Trávnickou školou po celých 30 let.
a já jsem moc ráda, že to můžeme letos propojit i s oslavami 40. výročí založení školy, protože pořád si myslím, že dobrou školu dělá nejen to, jak je vybavená, jak je moderně vybavená, ale dobrou školu dělají hlavně dobří učitelé a pan Ševčík patří mezi tu řádku, kteří tu školu opravdu drželi. Kartičku do městské knihovny Otrokovice převzali při slavnostním ceremoniálu žáci druhých tříd otrokovických základních škol. Mečem pana krále v podání starosty města bylo 92 dětí symbolicky pasováno na nové čtenáře. Tento slavnostní akt pořádá otrokovická radnice v rámci týdne knihoven již pátým rokem. Že se budu o knihy pěkně starat, že se budu o knihy pěkně starat. A nebudu do nich psát. A nebudu do nich psát. Kreslit ani je jinak ničit. Kreslit ani je jinak ničit. Máme týden knihoven, samozřejmě tam spousta akcí, které knihovna pořádá. Hlavně se zaměřením tedy na mládež a na děti, protože vnímáme všichni, že by bylo dobré, aby děti našli si hned v útlém věku pěkný vztah ke knize. Takže dnes jsem byl pasován na Chvíli na krále. Je to velice příjemné, pasovali jsme děti za čtenáře, takže měl jsem pocit, že to hodně prožívají, tak je to takové jakoby emocionální pro ně a samozřejmě se moc těšíme, že je uvítáme v knihovně, ať už městské nebo kterékoliv jiné. Takže mám z toho pěkný pocit a říkám, byli bychom všichni rádi, kdyby si našli opravdu vztah ke knize.